Nejdražší investiční akcí roku 2012 bude ve městě Svitavy intenzifikace čistírny odpadních vod v Hradci nad Svitavou. Staveniště bylo předáno v únoru letošního roku a na konci března zde byla instalována informační tabule, nedílná součást všech projektů financovaných z operačního programu životního prostředí. My jsme počítali původně, že předání staveniště proběhne už minulý rok, protože výběrové řízení bylo dokončeno v květnu minulého roku. Bohužel jedna z firem, jeden z účastníků výběrového řízení podal rozklad u Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Ten proces toho posouzení postupu města v rámci výběrového řízení trval bezmála půl roku. Potvrdilo se, že všechny kroky, které byly učiněny městem jako zadavatelem výběrového řízení, byly v pořádku, ale to zpoždění už se s námi povleče. Celkové vysoutěžené náklady na rekonstrukci čističky jsou 116 milionů korun. Státní dotace by měla dosáhnout 80 milionů. Realizační dokumentace se zpracovává od měsíce února letošního roku. My si myslíme, že bude dokončena někdy na přelomu dubna a měsíce května a od tohoto termínu by už měly být zahájeny stavební práce. Jinak stavba bude dokončena v lednu roku 2014.